Hello there, lidi, tady Hreslor, CMHCR a vítám vás u takové krátké pozvánky. Víte, co tady dlouho nebylo? Nějaký pořádný stream. Tak dneska od 20.00 na Twitch TV Hreslor.cz.sk. Odkaz v popisku videa už několik měsíců. Takže dorazte tam, já nějakou hru vymyslím, mám tady toho teďka dost a jo, uvidíme se tam.